to be with you, to hear your voice, see your smile, my only happiness. I love you, Chloe Wonder. You're my love, my destiny, my everything, my life, my death. Už ho mám. Nechte ho! Říkej, že přináší štěstí. Co tady děláte? Já? Pátek. Všechny sebevraždy se odehrávají vždycky v pátek. Přesně tak. Mezi 5 a 6 hodinou. Tam u toho okna. Šmíd. Já jsem Šmíd. Asi poslední host hotelu Stevens. Richard Brackmore. Tohle dobře nedopadne. Buďte opatrní. Vám, pane Šmíde. Už ho mám. Nemám. Dobrý den. Dobrý den. Richard Brackmont? Četl jsem si v inzerátu, že máte lev neubytovaný a hledám pokoj. Ano, určitě. Máme pár prázdných pokojů. Dovolíte, já vás doprovodím. Potřebuji nejlevnější. Nejlevnější je tenhle. Ale ten bych vám nedoporučovala. Víte co? Já jsem student. Budu dostávat státní stipendium od Sarši, ale teď moc nemám. A proto bych chtěl ten nejlevnější. Klidně, zůstanu tady. To nejde. Nebojte se. Nemám v plánu tady spáchat sebevraždu. To neměl nikdo, pane Brackmonte. Pane komisaři. Tak? Myslíte? No. Musím vám jenom sdělit, že je to velice riskantní. Nikdo nemůže donutit člověka dělat něco proti jeho vůli? Každý má právo volby. Být či nebýt. Pane Brackmonte, to je na vás. Jestli zůstanete v tomto pokoji do příštího pátku a nic se vám nestane, vrátím vám vaše peníze. Dobře. Tak.
nikoho. Dobré ráno. Jak jste se vyspal? Dobře. Dobře. Tady vracím peníze. Jak jsem slíbila. Díky. Okamžitě se vlejte, pane komisaři. Mám úžasný plán. Aha. Mezi všemi hodinami týdne je jedna, která má záhadně divotvornou moc. To je ta hodina, kdy Kristus zmizel ze svého hrobu a odešel do pekla. Šestá hodina večerní. Poslední den starožidovského týdne. Aha. Vy si asi pamatujete, že to byla právě tahle hodina. V pátek, mezi pátou a šestou, kdy byly spáchány všechny ty tři sebevraždy. Víc už vám říct nemohu, ale doporučuji si to přečíst ve zjevení svatého Jana. Zajímavá věc. Navzdory vašim velmi sporým narážkám si myslím, že jsem schopen sledovat vaše myšlenkové pochody. Dejte ten telefon na stůl. Jsem ochoten vás podpořit v každém případě. Ale můžete mi říct něco blíž k tomu vašemu plánu. Můj plán je hodně nebezpečný, ale stojí za to. Myslím si, že musíme čekat. Chápu. Musíme čekat. Ujednal jsem všechno s paní Hostinskou. Můžete tady být tak dlouho, jak potřebujete. Tak dlouho, jak potřebujeme. Prosím, seržant Getz u telefonu. Nyní jste v neustálém přímém spojení s policajním komisařstvím. Takže se můžete v každém okamžiku spolehnout na jeho nejrychlejší pomoc. Vše v pořádku? Dneska mám špatný pocit. Mám dobrou intuici, poslouchejte mě. Richarde, já prosím vás na kolenou. Jděte pryč. Všechno je v pořádku. Nebojte se. Naposledy vás prosím. Jděte pryč. Na zdraví. Jak chcete. Naschledanou, pane Richarde. Naschledanou.
všechno v pořádku? Ano. Pokud jde o artistu, myslím si, že v tom byla nešťastná láska. Když bylo loňského roku u mě v hotelu, navštěvovala ho nějaká mladá slečna. Ta se tu letos ani neobjevila. A co se týče toho švýcarského pána, to nesouhlasí. Ten měl manželku a 4 děti. Prosím vás, měl jste v pátek nutkání jít k oknu? Občas jsem pocítil nutkání jít k oknu. Ale z jiného důvodu. To okno opravdu má ve sobě nějaké tajemství. A ten váš seržant, ten jistě provedl tu sebevraždu jen proto, aby mě dopálil. Ano, jistě, aby mě dopálil. Čemu se smějete? To se vás můžete toho nechat? Můžete mi říct, jaký máte plán, pane Brachemonte? Pane komisaři, všude vidíte jen samé zločiny. Vždyť pan Brachemon žije už celé 3 týdny na pokoji číslo 7. Co teď budete dělat? Budu čekat, pane komisaři. No. Nemůžete tady zůstat navždycky. Clarimonde. I haven't yet said anything about Clarimonde. Why do I call her that? I have no idea what her name is. But it ought to be Clarimonde. When finally I ask her name, I'm sure it will turn out to be Clarimonde. She's the reason I was tempted to go to the window during the fateful hour last Friday. Of course, not to hang myself. What does Clarimonde look like? I'm not quite sure. Her hair is black. Her huge dark eyes have an intense glow. Her face pale, her lips. Something else. She always wears a black dress. Delicate hands moving perpetually, swiftly grasping the thread, pulling it, releasing it, taking it up again, as if one were watching the indefatigable motions of an insect. Ano, pane komisaři. Všechno popušek. Nic nového se neděje. Nic jste nespozoroval. Pokud by se něco dělo, volejte mě prodleně. Určitě vám dám vědět. Dobře. Nasledanou. Děkuji. Nasledanou. It's
hard for me to be sure of my feelings, and harder still to think of anything that doesn't relate to Clarimonda. There's no doubt that I'm drawn to her, but with this attraction, there's mingled another feeling. Fear? No, it's not possible. Well, it's not possible to say, since I've never loved before. But I ask myself whether I love her. I have the feeling that something will happen today. Yes, something must happen today. Sometimes it seems to me that there can be no other Clarimonda but the one I see in the window. I can, of course, put on my hat and coat, walk down 2 flights of stairs, take 5 steps across the street, and mount 2 flights to her door, which is marked with a small sign that says Clarimonda. I know that the door opens. Clarimonda doesn't come. Nothing comes. Nothing is there. Only the black, impenetrable dark. Ano, pane komisaři. Poslouchám. I know now that I love Clarimonda, that she has entered into the very fiber of my being. It may be that the loves of other men are different, but does there exist one head, one ear, one hand that is exactly like hundreds of millions of others? There are always differences, and it must be so with love. My love is strange, I know that, but is it any the less lovely because of that? Besides, my love makes me happy. If only I were not so frightened.
The fear is like a poor mouse trying to escape the grip of a powerful serpent. Just wait a bit. Poor, sad terror. Very soon the serpent, love, will devour you. Prosím vás, mám strašně moc práce. Pane Brekemonte. Pane Richarde. Pane Brekemonte. Vstáváme. To jsme my. Pane Brekemonte. Prosím, šampaňské. Celý měsíc bez sebevraždy v hotelu Stevens. Jsou tady od novin, pane Brekemonte. Je prosím. Tu fotograf. Prosím. Pane Brekemonte, foto. Otečte se. A usmívat, pane Brekemonte. Mary Gerdenová v tajemném pokoji číslo 7. A nebo snad hvězda opera komik Mary Gerden a jeden z potenciálních oběšených. Pane Brekemonte, teď vás bude znát celá Praha. Pane Brekemonte, a teď vy. Prosím, můžete vzít tu smyčku? Tady. Úsměv. Jste velmi příjemný. Prosím, předpokládám, že hosté před vámi nebyli tak příjemní. Myslíte si, že to byla sebevražda, nebo je někdo... Paní Gerdenová, šampaňské. Minutku. Chtěl jste mi něco říct? Nalezl jsem stopu, pane komisaři. Musím zjistit, jestli to opravdu souvisí se smrtí těch lidí. Bojím se, že jestli vám to řeknu tajte, se mi vysmějte, ale je to okno. To okno má v každém případě zvláštní přitažlivost. Pane Brekemonte, potřebujete ven, prosím. Ne, jsem v pořádku. Pane pojďte, Brekemonte, prosím. Pojďte zvu vás na oběd. Neopovažte se odmítnout. Ano. To není možná. Prosím. Pozvání. Neodmítám. Pojďte, prosím. Pojďte. Nezdržíte.
No. Tady Mondo, no. I promise I will not pass from this window. I will never leave this room. I'm not afraid anymore. Trust me. There's no fear. Now I feel only love. Love to be with you, to hear your voice, to see your smile. That is happiness. What is happiness? To be with you. To be with you. To hear your voice. To hear your voice. To see your smile. To see your smile. It's my only happiness. You are my love. To be with you, to hear your voice, to see your smile. My destiny. My destiny. My everything. My life. My death. My death. My death. My death. To be my death. My death. My death. To be with you. To hear your voice. To see your smile. That is happiness. You are my everything. My destiny. My everything. My everything. Tone! Bohužel to ano.